Kolokani se chystají nezadržitelně skočit zpátky do první ligy, ale co jejich fanoušci, jak jsou na tom? Dobrý den, můžeme se zeptat? Bohemka dneska hostí druhý tým tabulky. Na kolik bodů se mu vzdálí, pokud vyhraje? Na kolik bodů se mu vzdálí? Vzdálí se mu na 8 bodů. Jo. Teď jsme 5 bodů. Na 8. Na 8. Ano. Na 7. Těsně vedle. Dneska to je 5, kdyby prohrála Čáslav, tak odskočí na 8. Ježišmarja, na 8? Výborně. Za Bohemku nastupuje hráč, kterýmu bylo v lednu už 39. Kdo to je? Je to Dalibor Slezák. Ano. To bude Slezák. Slezák? Slezák. To bude Dalibor Slezák určitě. Přesně tak. To nevím, ale který je nejlepší. Který je nejlepší? Morávek. Bohemka letos dala pouze jednou více než dvě branky. Komu? Letos? Jo, teďka. Letošním ročníku? Já myslím, že Dukle. Dukle. 3-1 to byla doma s Duklou. Jo, bylo to Dukle. Přesně tak. Tak diváci na Bohemce vědí úplně všichni, úplně všechno. A co na to Klokan? Hop. Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus.